to asi nebyl náš nápad, ale existoval jsi takový producent jazzového orchestru Československého rozhlasu, doktor Oskar Jelínek. A protože už začaly takový první vlaštovky, třeba byly dvě hlasní kapely Blood, Sweat and Tears, Chicago, kde bylo takový propojení s tou dechovou sekcí, ale takový velmi vkusný propojení toho roku prostě s takovouhle partou, i to jazzový cítění se tam začalo u těch hráčů projevovat. No a on to chtěl zkusit tady, a tak rovnou s tímhletím Big Bandem, což teda je opravdu pompezní, protože to byla banda teda ukrutná. Spíval Kinov sbor s váma, jo? Ale úžasný hráči tam, když si na to spomká Kája Růžička, že jo. No, Laco. To bylo jedno eso za druhým tam, no. Tak se to takhle oblíklo do takového kabátu, to velkokapelovýho, a Kamil Hála vlastně s bratrem Vlastimilem Hálou to nějak jakoby zaranžovali, ale v podstatě to bylo tak, jak jsme jim to dodali my, natočený na koncertě, a oni prostě některé ty pasáže přepsali, nebo že tu kytaru, ty melodie, co tam Radim hodně hrál, tak to dali hrát vlastně těm sekcím. Yeah. Ale bylo to zajímavé a myslím, že tenkrát to, my jsme s tím vystoupili na jazzovém festivalu. To vím, no, ale to byly takové jednorázové věci, že jste hrali v 71. na jazzovém festivalu a potom o 3 roky později zase, už byla nová syntéza dvojka. Ale to byly vždycky jenom pro příležitost tohohle festivalu, ano, jinak ano. To jinak vlastně nebyla možnost, abyste to takhle v plné síle zahráli. No, tak to první vystoupení je nafilmované a vyšlo to na DVDčku, což je zajímavé si se po letech na to podívat. No, my jsme samozřejmě všichni, i Kamil Hála, tak potají doufali, že bychom s tím mohli vyjet někam na nějaký zahraniční jazzový festival. Ovšem v těch letech prostě jsme nevěli ani do Řevnic. Takže bohužel, ale myslím si, že by to ostudu neudělalo.